Takže jo lidi, vítejte u dalšího videa z World of Tanks a máme tu banánovo videjko, kdy dal speciálko na závěr, ale to říkat nebudu, takže můžeme jít přímo na to a užijte si tohle video stejně, jak jsem si ho užíval já, když jsem ho viděl poprvé. Thank you.
is acquired. This target is released. Penetrated them! I wasted valuable time on you! Tak jo lidi, a to je konec bitvy. Takže Banán zahrál s Tigrem 2 bitvu na Malinovce, měl tam jedničku, 5 kilů, 3511 damage, ale to není to hlavní, dal po letech třetí znáček na Tigrovi, což je super a musíme mu zatleskat. No, to se moc nepovedlo, ale co se dá dělat. Což osobně já nikdy 3 marky na tank nedám. Já osobně jsem dal vždycky na můj oblíbený ten tank, tak jsem dal maximálně tak 1 mark. No. Takže Banán má po letech, no, on by řekl konečně, ale co se dá dělat, konečně 3 marky na Tigrovi 2. Osobně co se týče mně jako modeláře, tak Tigra 2 jsem lepil jednou 1,72, ten byl velký asi do 10 cm. Ale mám v plánu ho lepit 1,35 mu tento rok nebo příští rok, takže když si to, tak když tak slepím banánova Tigra, bude zábava. Tak jo lidi, no, byla to výborná bitva, pardon. Tak se mějte.